Pixácký Let's Play s Pedrem vám přináší herní monitory BenQ s novými technologiemi pro ochranu vašich očí, nový energetiáky Big Shock Sporty pro lepší výkon, profesionální herní periférie GX Gaming, česká počítačová jednička Lynx, herní notebooky MSC a TS Bohemia, váš rodinný elektromarket. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft na kanálu Grunex. Tentokrát už je to tuším 17. díl a já se musím omluvit, že tenhle ten díl vychází takhle pozdě, nebo že ty díly teďkom poslední dobou fakt vycházejí blbě, je to všechno moje chyba, ale já nějak poslední dobou jsem mimo, jak děláme tu rekonstrukci v bytě a tak prostě jsem na to úplně kompletně zapomněl, jakože, takže se omluvám. Každopádně dneska budeme dělat důležitou věc, a to sice ty základní farmy, protože já jsem přemýšlel chvilinku za kamerou, jakoby co dneska budu dělat, jestli půjdeme do prozkoumávat v tom nedru, anebo jestli půjdeme dělat ty farmy, pak jsem si říkal, že ty farmy už jsou docela na pořadu dne. A pro dnešek si výjimečně tady dávám peaceful, protože dneska si chci užít trošku oddychu a trošku si jakože odpočinout. Půjdeme se podívat, jo, tady mám ještě miliardu věcí z toho nedru, to říkám to už asi 150 000 dílů, že bych si tady měl uklidit a pořád se k tomu nemám, takže to nevadí. Každopádně já si tady to uklidím takhle, aspoň tak. Takhle to jídlo si vemu, tady to si vemu. Počkej, já si připravím všechno na toto. Tady to si vemu, vezmu si kbelík s vodou, si vemu. Tohle nepotřebuju. Tohle potřebuju dost, torček potřebuju dost. Redstone zatím žádné, jídlo si vemu. A teď. Dřevo si nějaký prozichr vemu dolů, to se vždycky hodí. Potřebuju tady něco. Hele, melounový sídy, ty si vemu. Pumpkin sídy si vemu. Tak počkej, co tady mám? Klasický sídy, těch mám takhle málo, jo. Ale tady mám nějaký torče ještě. Cocoa beans můžu. Nedrvarty můžu, můžeme si to tam úplně všechno jakože to. Tak tady mám ještě jeden, to je blbost, těch musím mít určitě víc. Tak jasně, tady mám ještě, těch si vezmu všechny. Což znamená, tady ty základní mám, brambory, kde, jo, melouny mám tady, jasně. Brambory mám kde? Kde mám brambory? Haló, hledám, já jsem si úplně všechny, ne, dobrý. Takže, brambory, mrkve, víty máme. Melouny, pumpkiny a sídy, jo, tady to nepotřebuju vlastně. Takhle, počkej. Takhle máme tyhle. A pak tady ty dvě, ty nejsou úplně důležitý, ty bych možná nechal, ještě si tady dáme sugarcane, tak bych tyhle ty bych zasadil teďkon. Ty jsou podle mě nejdůležitější a tyhle ty fréry si necháme na někdy jindy, protože já moc z kokobínu nic jakože nedělám. Tak tady to mám a teď ještě projdu rychle, jestli mám někde náhodou ten na obdělávání políček, ale asi nemám. Takže si jeden uděláme. Motičku, ale tady mám jedno želízko, tady mám druhý želízko, mám tady někde tyčky, tak si je udělám, já si udělám tyčky, já to nebudu hrotit, udělám si tady tyčky, tak uděláme si tady jednu motičku, tohle to teďko nepotřebuju a já si myslím, že máme všechno, takže půjdem na to, je krásný den, už přestalo pršet, což je super, slezeme tady dolů, já bych to udělal někde, tak si myslím, že jako nehrát na píslo, tak jsem mrtvej. A možná, že by bylo fajn to udělat jakože tady někde, tady na tom, ale zas bych tam musel dodat hlínu, což jako nevím, jestli byl úplně problém. Já udělám ještě cut, podívám se nahoru, jestli tam mám hlínu a hned jsem tu. To je všechno moje hlína, já mám 23 hlíny, jako fakt. Fakt mám 23 hlíny normálně, tak to je drsňárna. No ok, natěžíme si nějakou hlínu, jakože. Protože nakopeme si nějakou hlínu, já to udělám ve zrychlení asi nějakým, protože já jsem se rozhodl, že to tam chci, takže já si tady vezmu tady ty dvě ty motičky a půjdem si natěžit tu hlínu, protože jsem se fakt rozhodl, že to tam chci mít. Mi to tam ideální, takže já jdu tady těžit hlínu a asi možná bude nějaký krátký timelapsík a nebo to normálně katnu, ještě uvidím. Ok, jsem tu, mám dva a něco staků hlíny, což si myslím, že by mohlo stačit. Každopádně já jsem si říkal, že vlastně stejně ty sugarcane vysázím tady po okolí, takže ty nebudeme dělat žádný speciální, na ně nebudeme dělat žádný speciální vychytávky. Tady to prostě takhle jednoduše vemu a takhle to tady vysázím vlastně takhle podél té vody, což si myslím, že bude za prvý i vypadat hezky a za druhý to splní svůj účel. Tady takhle plácnu dvě torčky. A tady někde bych udělal tu farmu, já bych potom tady někde udělal si nějaký můstek nebo něco takového. A úplně jednoduše bych tady to udělal tak, že tady položím takhle úplně klasicky
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Děláme to 2, 3, 4, počkej, to už je 5, takhle. 5 na 16. To bych udělal, i když vlastně já budu potřebovat, no. Počkej, já to můžu udělat 8, že jo, 8 široký, 8 krát 16, šlo by to. Já teďko, tyjo, neumím násobit, takže když bych udělal takhle. Tak a počkej, tady to máme takhle, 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 5, 6, 7, 8, takhle s velkou tu farmu udělat. A nebo to nějak přepažit, jakoby. Jako udělat to odděleně. Že já jsem docela fanda takovýho toho, že to tady udělám takhle jako v jednom kuse a pak si to různě vysázím, jak se mi hodí, ale zase je pravda, že možná to není taky ideální, že potom v tom bude bordel trošku. A hlavně asi je pravda, že ono potom to osvětlování by nebylo úplně ideální. No ok, minimálně 8x8. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak tady. Minimálně 8x8 uděláme jednu tu farmu na ty víty. A 8x8 bych potom udělal tu farmu na ty dýně a takovýhle věci. Takže takhle z dvě jakoby farmy 8x8. Říkám to dobře, očkej, já to radši tady odpočítám. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, jasně. Tak tady si dáme takhle. Já si tady teď plácnu nějaký světlo. Takže 8x8. Takhle. A nebo 40, já budu dělat základní kolik? Brambory, mrkve, melouny a pumpkiny, ty dáme do jedný, ty budou úplně odděleně. A nebo to dáme 4x4. Jo, Pedruši, proč jsi to nerozmyslel dřív tohle? Takovou základní věc. 4x4, uděláme to po čtyřech, takovou tu klasiku. 4 tady, takhle 4. Šup, tady mezi tím dáme vodní proudy, úplně jednoduše. Uděláme takový standard, úplně takovou tu, takový ten základ, úplně klasický. Tak, dáme tady, což znamená víty, brambory a mrkve. Tak počkej, tady to dám tady, takhle. Tak, a tady bude 4x4, jasně, a tady bude 4x4 to na melouny a dýně, že jo, jasně. Takhle to uděláme, takhle to bude super, si myslím. Tak, výtečně. Teď já jsem si naštěstí tady vzal to dřevo, takže to já udělám úplně jednoduše. Zase nebudu to nějak hrotit. Počkej, tady potřebuju nebo nepotřebuju? Nepotřebuju, tady v okolí nepotřebuju mít. Takže pěkně takhle to tady jakoby zahradíme. Tak to, ou, nepadej, Pedro, nepadej. Takhle. Zepředu bych udělal klasicky ty, no, teď víte, co myslím. Zepředu bych udělal klasicky schody, ať tam máme hezký přístup, tady bych možná udělal takhle z výšnělky. Na to rozhodně dáme torče. Takhle. Takhle. Tady do rohu taky, já bych sem potom možná, nebo respektive hodně brzo ještě dal ty, ještě dal zábrany, jakoby. A tady samozřejmě bude... Tak, jsem zpátky, já jsem měl telefon, takže ještě tady musíme dodělat ty vodní proudy. Takhle tady, takhle tady. To je úplně tyjo, totálně základy Minecraftu. A teď došahnou, že jo, protože to je 8 široký, 8 dlouhý. A teď doufám, že teda mi ta jedna motička... Je, počkej, tady nepotřebuju. A nebo to dám doprostřed, jo, já to dám doprostřed, jo, jo, potřebuju tady, takhle, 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 takhle. A tady ve prostředku porostou a tady ty potřebuju už všechny vlastně. Snad mi ta železná motička bude stačit, já věřím tomu, že jo. Světla je tady, doufejme, dostatek, já to ještě zkontroluji potom, jak to tady prosvětlíme. A samozřejmě tu vodu zakrém, že jo. A ono bude hustý v nový verzi, potom ty farmy samozřejmě předěláme tak, že to budou sklízet ty vesničáci, na to se hrozně těším, ty krása, to bude hustý. Až prostě přijdete a sami budete mít sklizený a vysázený farmy a nebudete muset nic dělat, takže to bude hodně velká frajeřina. No a stačila nám úplně v pohodě. Tak, super. Dá si zupa. Tak a počkej, jaký tady máme osvětlení? F3, B7, to není dobrý, to není dobrý, já potřebuju trošku lepší. No já tady asi dám to. Já tady asi to udělám takhle. Klasicky tady to si vemu. Tak F3 si vypnu. Plácnu si tady krafťák. Udělám si nějaký ty. No jo, jenomže jak já to udělám. Počkej, teď tady vlastně. Tak já tam dám sleby jenom. Tak tam budu muset dát sleby asi. Ježiši Kriste, no nic, no.
vynechá myš totiž, to jsou provizorní podmínky a vynechá mi myš, já nemám svůj standardní myš a pak to takhle dopadá. Ale tak tady dáme normálně sleby. Tady samozřejmě dáme celý blok a tady dáme sleby takhle. Že on to tam pak bude padat, že jo. Takhle. A tady vždycky do půlky dáme jeden ten, že jo. Jeden. Takhle, takhle. Tak, tady dáme sleby takto. Tak. Tady taky. Do rohu potom taky. Tam potom, protože tam chci dát ty... To zábradlí, že jo, aby mi do toho úplně, nebo i když ono to zábradlí, možná na ně nutný teda, ale... Tak, každopádně, tady bude torčka, tady bude torčka, to zábradlí tam spíš bude jenom na okrasu, tak, tady bude takhle, tady bude taky torčka, tak, takto, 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 jo, ještě potřebuji udělat ty schody, že jo, tady bude taky takhle, tady bude torčka tady, tak, pojď sem. Pojď sem. Tak, udělám si nějaký to zábradlí a udělám si nějaký ty schody, to je taky důležitý. Jo, a mě došly ty, takže já si rychle skočím pro dřevo, hned jsem tu. OK, jsem tu, já jsem se ještě vyspal během toho, aby bylo líp vidět na všechno. Tady si uděláme nějaký tyhle ty plenky, já nevím, kvůli jich nebudu potřebovat tolik, já si udělám takhle pár jenom. A zbytek si uklidíme, protože je mi líto zase to všechno vyhodit tady na farmu. A tady takhle, možná by bylo hezký ty dát takhle, jakože. By to vypadalo možná hezčí, takhle. Možná jo, asi jo. Takhle, ať to je trošku asi malinko jiný. Tak tady tě dáme pryč, tady tě dáme pryč a dáme to jakože takhle. Šup. Šup, tyjo, možná jsme to mohli spojit úplně. Jak by to vypadalo, když bych to dal takhle? Čekej, ne, to je blbost. To je blbost, takhle a takhle. To je blbost, že jo? To nejde. Takhle to necháme, jak to bylo. Šup, šup. Tak, a tady dáme takhle. Takhle, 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 takhle. Tak. OK. Tady bych klidně ty torčky nechal takhle, tady jak jsou. To mi nevadí, to se mi docela i líbí. Takhle. Možná tady bych přidal jenom, ať to vypadá stejně. Takhle tady tu lineu, ať to je shodný, ať to není jakoby různý. Takhle. A tady dozadu bych možná dal jenom takhle, jakože to, ale to si myslím, i když no. No. No, možná, že tady dáme taky takový ten rantlík takhle, ať to vypadá fakt stejně, ať to, myslím si, že to takhle bude vypadat úplně nejlíp. Takhle. Takhle. A teď bych jenom dal tady vždycky do prostředka. Tady na tu úroveň bych dal ještě jednu torči, jakože jo, ona úplně do prostředka nepůjde dát, která to ještě bude osvětlovat jakoby ty další ty prostředky, protože aby se nám tady něco nespawnovalo nebo tak, ale každopádně takhle si myslím, že je farma v podstatě hotová. Já jsem spokojený. Už stačí jenom vysázet, takže hned na první dobrou tady půjdu klasicky tyhle ty obilí. To je nejdůležitější asi, protože z toho jde vyrábět nejvíc věcí a na nejvíc se to použije. Potom dáme určitě mrkve, když to máme prasata, tak ty budou hned další v pořadí. Potom dáme teprve brambory, který můžeme jíst my, ale musí se vařit a mě to vadí a když je mám na skyblocku, tak jsem hrozně línej, to furt to. A jako poslední dáme tady, počkej, jo, dobře to mám. Co je tohleto? Pumpkiny ty dáme dál a melouny dáme blíž. Takhle, šup, šup, šup. Nice, máme hotovo, ty krásy, hustě. Tak já jsem spokojený hodně. Sice je fakt, že je to takový totálně brutální, absolutní základ, ale i tak si myslím, že je to fajn, ono tyhle ty základy neuškodí. Já přece jenom nechci stavit tu redstoneovou farmu do té doby, než bude nějaký update a budou to sklízet ty vesničani a pak to nějak upravíme, takže proto takhle jednoduše. A ještě když tamhle vidím ty sugarcane, tak si pro ně doběhnu, protože mi strašně láká si je natěžit, tamhle ten nechám bejt. Vezmu si tamhle ty tálejch je hodně, což se hodí. A oni ty sugarcany se potom můžou hodit na spoustu věcí. Vy jsem teďkon viděl úplně husto kruto přísnou farmu na jakoby na ryby. Ono od té nové verze právě budou nějaký ryby, nějaký velký. U Ita jsem to viděl v Let's Play. A on tam pomocí sugarcane udělal úplně hustou farmu, že prostě ty sugarcany jakoby stavil do vody. Což bylo hodně dobrý a vlastně, no,
musíte vidět, to musíte vidět, to byste museli vidět. Takže na to se určitě taky bych chtěl podívat potom a proto si myslím, že je taky dobrý mít Sugar Cane. Oni furt nic a pak když se hodí, tak je dobrý jich mít hodně a nemusíte to řešit. Takže já si je tady ještě vysázím. Takhle sem. Pěkně poblíž té farmy, ať to máme všechno takhle kousínek. No a rovnou bych mohl vysázet tady, že jo. Takhle, to sem. Tak, šup. No. Výborně, tady ještě dáme světlo, tady dáme světlo. Tady dáme světlo, ještě bychom mohli udělat jednu jednoduchou věc. Absolutně primitivní, udělat nějaký jednoduchý most, jo. Tady sem k té farmě, protože mě se sem docela blbě chodí. Takže já se podívám jenom, odkud by to bylo nejideálnější. Já jsem si tady udělal nějaký provizorní vstup tudy. Ale to se mi vůbec nelíbí. A nebo tady udělat schody tady, jak je mám už naznačený možná. To možná bylo úplně nejlepší. Tady jak to mám naznačený, tak to rozšířit na dva široký. To bude asi úplně nejlepší. To bude nejlepší varianta. Tady to dám ještě pryč, takhle to nemusím zrovna dělat tímhletím nástrojem. Takhle to zvýšíme, ať tady není bordel. Tady to dáme taky pryč. Tak a tady bych vlastně udělal cestu dolů. Tady tudy, jo, to bude dobrý. Počkej, jo, mě nefunguje to kolečko. Tak, takhle tady. Takhle tudy půjdeme dolů. Tak. Ať tam máme nějaký normální přístup, ať tam můžeme nějak normálně chodit, protože aktuálně to není úplně ideální. Tak tady. Tady to musíme dát pryč, ten strom potom dáme určitě nějak dopryč, slušně řečeno. Tak, tady to odkopnu, to se mi tady nelíbí, to tady nebude. Hele, dobrý, je tam jenom jeden. No a tady vlastně už jenom dáme pryč tenhle ten strom a je to, akorát tam dáme ty schody, který si vyrobíme, já jich mám ještě 12, to není zase tak málo. Tak, šup, šup. No takhle určitě to tam dej, Pedrouši, to je jasný, tak, no jasně, takhle Pedro, to je dobrý, tak, no ty krása, já jsem snad položil jediný schod dobře. Moment, tady to dám pryč ještě. A tady to dám pryč taky ještě. Tak, výborně. Já si dojdu udělat ještě nějaký ty schody a ještě nějaký, i když ty sleby mi budou podle mě stačit. Tak, ještě pár schodů si tady uděláme. Oni se nám nestratí, já si jich udělám rovnou tolik. Tak, 23. A teď vlezeme sem. A tady budou krásně takhle schůdky. Šup. Tak pojď. Šup. Co mi tady překáží? Ještě tady to. Jasně. Já vlastně půjdu o blok nahoru. Takhle. Dobře, nebudeme řešit pár schodů tady a tady dáme hlínu. Tak. A co tady ještě? Tady bychom to ještě taky mohli malinko upravit. Tady se mi to taky nelíbí, není to ideální takhle. Takže to by dáme pryč, ať se to tady trošku prosvětlí. Ono tady stejně ještě bude mít spoustu práce. A tady vlastně bych udělal ty schody ještě tady, takhle. Tak. A tady dáme schůdky, takhle. Šup. Takhle, šup. Tak, a možná bychom mohli udělat to, že tam dáme takhle, ať je ta cesta jakoby trošku líp viditelná. Tak uděláme tuhle tu věc, takhle. Takhle pryč, takhle. Tak. Takhle. Super. A tady vlastně jdeme už jakoby domů, že jo. Tady už potom bude jenom, jdeme nahoru a jsme rovně a teď se ještě mrknu, jak to půjde dolů, když tady půjdeme dolů. Takhle tady, ještě by to chtěl nějak doosvětlit. To bychom mohli udělat těmadle, jak se jim říká, Coco Beans, nebo takovýma jakoby lampama z toho. A jsme tady. OK, tak fajn. Já už to pro dnešek nebudu prodlužovat. Doufám, že vás dnešní díl bavil. Možná byl trošku zmatený, já se omlouvám. Pro mě je to divný nahrát tady v tom jiném prostředí, tak jsem takový trošku roztěkaný a pak dělám blbosti, ale docílili jsme toho, co jsme chtěli. Postavili jsme si tady velmi jednoduchý farmy, na který krásně vidíme, takže uvidíme, jestli budou vyrostlí nebo ne. A příště se vrhneme možná na to osvětlání tady okolí a pak se zase vrhneme trošku do toho nedru něco předělat. A OK, dobrý, mějte se fajn, děkuji za zhlédnutí, pokud se vám dnešní díl líbil, rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád a budu se nás těšit v příštím Let's Play ze hry Minecraft, třeba tady na Grunexu. Mějte se, ahoj!